Na jedné při svých cest po republice navštívil místopředseda vlády a ministr zdravotnictví pan Vlastimil Válek i Mimoň. Cílem mé návštěvy je pojet po regionu, seznámit se s řadou věcí a teď tím hlavním cílem bylo návštěva domova pro seniory, který je úžasný. Na severu Čech nebyl pan ministr poprvé. Já jsem byl na vojně v Lounech a v Mimoni jsem strávil krásné 2 měsíce na cvičení. Tak jsme se bavili, on byl motostřelecký zubař, nebo ne zubař, že musel být zubař, on je radiolog, jo. Takže to bylo takhle. Já jsem se ale zeptala na ty platy. Já mi toho by platný a mám taky, protože on ty tabulky nedělá. Kromě procházky městem zavítal do domova pro seniory. Tam si zahrál bingo a poseděl při živé debatě. Při prohlídce domova pro seniory se zmínil, že navštívil více než 100 podobných ústavů. Jak se mu ten náš líbil? Takhle kvalitních domovů pro seniory samozřejmě přibývá, domů pečovatelských, ale tento je opravdu jeden z těch špičkových. Ta atmosféra, to, víte co, já vždycky, když do toho zařízení přijdu, já to řeknu, když do něho přijdu, tak já první se nadechnu. A tady bylo cítit v tom vzduchu, tady bylo cítit nadšení, tady bylo cítit prostě hrozný optimismus. Já jsem tady vlastně nepotkal smutného člověka, já jsem tady nepotkal člověka, který by se neusmíval. Já jsem si, jak říkáte, zahrál bingo, pokecal jsem si s řadou těch obyvatel tady toho doma pro seniora. Všichni byli optimističtí, všichni se radovali ze života, všichni byli spokojení a to je to, co je klíčové v těch zařízeních pro seniory. Kvalita, kvalita života, aby ti lidi byli spokojení, on to okolí tomu odpovídá. A ta vůně toho zařízení tomu taky odpovídá. Člověk se nadechne a řekne, safra, tady je to hezké. Zeptali jsme se také místních klientů, jaké pro ně setkání bylo. Líbil se mu park a no to asi všechno, co se mu líbilo. O ničem dalším nemluvil, jakože hezký, ale park se mu teda velmi líbil a byl asi podle mě spokojený. Takhle mluvit jak z cesty, že to nemá napsaný, tak to málo kdo umí. A to se mě strašně líbilo, že prostě řekl tak, jako aby to lidi pochopili, jak to funguje všechno. Nádhera, máte to fakt krásný, zahrada, úžasný. A nádherně se máme tady. Mě vždycky zajímá, jakým způsobem jsou zajištěny zdravotní služby, zda je tam sestra, což tady je, jak mají nasmluveného praktického lékaře, nebo zda ho mají přímo v budově. Zajímavé, jak je to hrazené, protože my 3 roky se snažíme zvyšovat úhrady právě pro ty pečovatelské domy, paliativní péči, následnou péči, domovy pro seniory a jestli ten efekt opravdu má nějaký dopad, což jsem si tady uvěřil zase, že má. A samozřejmě zajímá mě, ono se to těžko vysvětluje, ale vy když uvidíte někoho, kdo třeba má, co já vím, žluté bělmo, tak si říkáte, no nic. Já když ho uvidím, tak přemýšlím, má žloutenku, má rakovinu, jater, co mu je. To zná, já když vidím člověka, který tak mě má zavázanou nohu, tak mě zajímá, jak je to zavázané, jestli je ten obvaz dobře udělaný, jestli je, a to tady, já jsem tady nenašel problém, já jsem tady nenašel chybu, jako fakt klobouk dolů, úžasný zařízení. To má to jen chybu, no? To nemá chybu. To je boží normálně. Jo, mějte se hezky, ať se vám daří. A hodně zdraví. Na shledanou.